Ahoj, jsem Amélie. A já Bernie. Chodíme spolu. Ne, nechodíme. Budeme soutěžit se sušenkou na obličej. Každý si dáme na obličej sušenku a bez použití rukou ji zkusíme nechat sklouznout po obličeji až do pusy. A sušenka může začít. Malá sušenka. Cože? Cože? Jsem vítěz. Natřela jsem ti to. Tak se ukáž. Jde mi to! Nech věřím to! Ti. Přestaň, ti nech to! Nervozuješ mě, jasný? Nech to! Střední sušenka! Připravena? Teď! Ona se nehýbe! A kruci! Ne! Babička nevychovala žádnýho lůzra! Jo! Teď se zavřenýma očima! Klidně, co je to za sušenku? Sardelová sušenka? Má na sobě želé, takže může být trochu slizká. Ne! Mám to ve vlasech, fuj, tajbl! Oba jsme vyhráli. Až na to, že já vyhrála.